Ok, vítám vás u tohoto videa. Jo, a tohle video bude takový prostě kratší a menší a všechno takový. Prostě jen informační, jo, budu se teďka jmenovat YouTube Myšáček, MISACCEK, protože se mi to prostě líbí víc, jo, nevím jak vám, můžete napsat do komentářů. Takže tak, jo, dejte odběr, like a mějte se pěkně, čau.